Takže na první kolokrání ve vás asi tak těžké pozdravit se na programu představu si hospicího poradce Romu Čarmene, kterým je Pavel Šour. Zkušený boxer na svém podí má 120 utkání, z nich 70krát vyhrál. Mezi jeho úspěchy patří 3krát mistr České republiky v roku 2005, 2008 a 2014. Ten rozmezí si dobře počítám 9 let. Z jeho další světky patří třetí místo na mezinárodní turnaji Pačkaj Maďarsku v roce 2014 a třetí místo na Grand Prix Ústí nad Labem v roce 2008. Jeho domácí klubem je Box Club Chiméra Plzeň. To je borec Romu Čarmene, Pavel Šour. 17. Ring volný, druhé kolo. Olympijský her v Londýně, je z jeho koníčky, patří hudba a hrdina. To je Tomáš.